Ahoj, Giulia. Giulia. Allora, spieghiamo che Vysvětlíme, že abbiamo jsme chtěli creato questo vytvořit tohleto previsto videorozhovor, tento questo prostor, spazio di dialogo proprio protože partendo přišlo dalle tante přiliš mnoho domande otázek, di persone che hanno kteří rinnovato napsali rispetto alla prima. Per do cui našeho vogliamo un úřadu. po' avere Takže abych se s tebou chtěla quest'anno o con te. tomhletom Ecco, io farei un pobavit, po' já la budu voce di klást queste domande, otázky, un po' per abychom andare a se trošku vedere podívali, co quali se sono, děje che cosa a sta jaké accadendo jsou e quali i sono anche i energetické movimenti pohyby, které energetici che charakterizují caratterizzano questo periodo tuto dobu energetici energetická planetari. planetární. E quindi proprio Takže první una prima otázka, tím bych domanda apriamo začala. così chiedendoci Takže co se che cosa energeticky accade děje na naší energeticamente planetě sul Zemi? nostro pianeta Tak to Terra, je fakt otázečka. domandina. Esatto. Takže především Allora ti beh, chci innanzitutto ti poděkovat za ringrazio tento di prostor. questo Je to spazio, è úžasný una nápad, bellissima tady idea questa tohleto intervista video, e di renderti una a že portavoce jsi di ta, diverse která bude domande pokládat che ricevo otázky, quotidianamente které via dostávám mail. mailem každý den. Avevo Rozhodla jsem scelto se di non nezasahovat a intervenire, di nic non dire neříkat a nulla, zůstat di trochu rimanere un po' vtichu, nel tak jak jsem silenzio, napsala i come do ho scritto Facebooku, in Facebook, protože si myslím, perché že až penso che přes ci siano příliš verdure zpráv di a notizie, di informací, informazioni. které jsou správné È nebo giusto, non nesprávné, giusto, pozitivní. non Já tady nechci positive, non sto a hodnotit giudicare obsah, il ale contenuto, ma to proprio množství la a quantità e intenzitu těch l'intensità zpráv. delle notizie. E Zdá se mi, že mi je to sembra che sia období, un periodo kdy invece je dove bisogna naopak proprio třeba invece udělat fare prázdno svuoto a e poslouchat. Tak ascoltare, jsem no? si řekla, Quindi že mi sono nechci detta, non voglio přidávat další aggiungere informace, altre další informazioni, věci, altre které nozioni budou che znovu vanno ad víc infiammare zacpávat všechny nás. tutti noi, no? A Quindi z è per tohoto questo důvodu jsem che nechtěla non volevo udělat tady ty fare questo zásahy, ale vidím, intervento, že ty ma vedo che otázky le mailem domande via opravdu mail se iniziano stále davvero ad navyšují aumentare a e bylo by potřeba ci příliš vorrebbe mnoho troppo času, abych tempo mohla a rispondere odpovědět definitivamente, na quindi tyto otázky rispondere ad každé ogni osobě. persona. Takže Quindi questa idea tenhle del nápad video è videa perfetta, je così una vynikající, volta protože možná se nám forse podaří riusciamo a odpovědět rispondere un trochu po' a všem. tutti. Takže chci Allora, ci ještě tengo anche a fare říct, la že já nevím premessa che io všechno. non so Já tutto. nejsem Non sono un orakulum, oracolo, já non nejsem sono žádná un grande iluminovaná essere osoba. illuminato, quindi Pro mě je per to me è un sdílení, condividere un cítění, sentire, un vnímání věcí, percepire delle cose che které mohu posso vidět. vedere, A je provare, to vlastně quindi è un sdílení s condividerle tebou a con s te, ostatními, con ale je to voi, jenom ma rimane una sdílení. condivisione. Non Nechci žádným voglio in způsobem alcun modo požadovat, pretendere abych di já scoprire la měla verità veškerou e quello che pravdu dico v tom, è co říkám. così. Takže tohle je Questo důležité, dovrebbe aby bylo essere chiaro, no? jasné. Quindi Takže si tady facciamo spolu questa chiacchierata popovídáme, insieme, ale quindi je to Manu, určitě stimolo per stimul, riflettere abychom magari nad tím přemýšleli trošku diversamente. jinak. Takže co se Allora, děje cosa sta teďka na succedendo planetární ora a livello úrovni? planetario? Myslím si, že teď už Penso to che vědí ormai lo sappiano všetci, tutti, že che stiamo přecházíme attraversando skutečně effettivamente un okamžikem momento di změny a cambiamento e di transformace, trasformazione, kde je po nás dove ci požadováno, viene abychom richiesto udělali di fare uno energetický salto skok, energetico, abychom změnili di cambiare kvalitu našeho qualità del nostro bytí, stato d'essere, abychom di se naladili na jinou sintonizzarci su část un'altra nás, parte di noi, část, più která je víc vicina al blízko nostro essere, più našeho vicina al nostro duchovního stato bytí. animico. Tento Questo proces processo vidí vede Zemi la Terra vzestupovat ascendere proprio a k jiným dimenzím. altre Je to dimensioni, jakoby, cioè è come se, ne, to můžu odebrat to jakoby, togliamo il come je se, to, že vesmír, celé l'universo, bytí, tutta l'esistenza, tutta tvo la stvoření, creazione není jen to, non è co solo vidíme na quello che fizické vediamo a úrovni, livello ale fisico, ma ono se se vyvíjí pensi na sviluppa více úrovních, ve a più více livelli, a più dimenzích. Víme dimensioni. velice Sappiamo dobře, benissimo že che lidská l'essere bytost umano je è un essere multidimensionální multidimensionale, bytost. non si ferma Není solo a jenom un fisico, fyzické ma tělo, ale riprende se jsou další stesso vrstvy e a každé ogni jedno suo corpo jemnohmotné tělo ho fisico lo přibližuje avvicina stále sempre di více più ke ad stavu uno stato vědomí, di které je více coscienza più podobné simile božskému. al divino, a Dio. La Stvoření, creazione já ho mi ráda piace vidím vederla jako come una matku, madre která che se si rozmnožuje, moltiplica, která tvoří che další život, ricrea vytvořila altre vite, nás a ci ha vytváří creati e další crea altra životy. vita.
A ne, že nás vytvořila proto, abychom zůstali malí. Zůstanete pode mnou, budete hloupější a já zůstanu to tvoření. Ne. Je to skutečná matka, která v sobě nese takovou lásku, protože ona je absolutní láskou. A v této absolutní lásce tato matka říká, dám vám život, ale proto, aby vy jste mohli rozpoznat sami sebe jako stejní jako já, možná i více. A toto je naše evoluce, která nás vede v různých epochách a v různých cyklech života, abychom se přiblížili ke stavu, který se přibližuje stále více ke zdroji, ke stvoření, k této matce. Takže podle mě to, co se děje, je, že planeta Země se přibližuje více ke svému zdroji. To znamená, navyšuje svoji dávku světla, své krásy a lásky a vstupuje do dimenze sebe samé, která je vyšší. Ale to, co si všichni říkáme, že planeta Země tahleto transformaci prožívá. A říkáme, proč planeta Země, co se děje a tak dále. Podle mě to, co se děje, se netýká pouze planety Země, ale našeho slunečního systému. Všechny planety slunečního systému a nejdu dál, protože nemám ty znalosti, abych šla za sluneční systém. Nevím, jestli i za slunečním systémem prožívají tento vzestup. Ale je to, že celý systém sluneční navyšuje a přijímá větší dávku světla, větší dávku lásky a existence. A určitě se mě zeptáš, jaký je rozdíl mezi námi, planetou Zemí, a jinými planetami. Protože je evidentní, že planeta Země trpí opravdu zvláštním způsobem, tak jako lidstvo v tomto období. Prostě trpí podstatně víc při tom vzestupu. Vypadá to, jako by Země měla i jako kdyby trošku jiný jako by to bylo jinak. Je to, já vždycky říkám, že my jsme trošku egocentrici, že jsme jenom my, takže nám se líbí mít tohleto, tu pozornost. Ale ve skutečnosti jsou důvody, tedy alespoň ty planety a národy, se kterými jsem se já dostala do kontaktu, takže já nemůžu mít tu pravdu u všeho. Jsou planety, které jsou na vyšší evolutivní úrovni a na nižší, ale podle té konfrontace, které jsem měla v tuto dobu, tak všechny tyto planety a tyto národy vstupují do stavu vyšší radosti, ale prožívají to právě v radosti, bez žádného utrpení. Proč? Protože to, co oni, nebo to, co my žijeme v tomto okamžiku, tak oni už to prožili před velmi dávnou dobou. Tady ty jiné národy ve vesmíru a ve vnitřní části Země jsou jedno jediné s existencí, se životem, se stvůrcem. Takže není rozdíl mezi jimi a životem. Jejich vůle, to, co oni si přejí, je naprosto v propojení s pohybem života. Takže oni chtějí tam, kam jde život. Není tam žádné tření. Není tam tedy odpor. Přesně tak, není odpor, není tam rozdíl. Pokud život chce jít tam a já chci sem, tak samozřejmě se tam vytvoří tření, protože my jsme v proudu života, nemůžeme dělat to, co se nám zamane. To, co vnímáme, tak lidstvo, které bydlí na planetě Zemi, je to prostě přechod, který je nádherný, ale je zároveň i velmi delikátní, protože je po nás požadováno, abychom se rozhodli, abychom dostali určité vědomí, důležité, a to je vystoupení z ega. A co já mám na mysli ego?
Pro mě ego není jenom nafoukanost, ješitnost, být plní sami sebe, protože ego má tyhle ty charakteristiky. Ale to není jenom toto. Ego je taková ta struktura, hranatá, ta kostka, která nás přesvědčuje o tom, že jsme odděleni od zdroje, že jsme odděleni od Boha. Takže tady udělám takovou uvozovku. Už jsem to říkala na jiných seminářích a vysvětlím to, aby to bylo lépe srozumitelné. Když jsme byli vytvořeni touto matkou, tímto zdrojem, byli jsme stejní jako ona. Byli jsme světlo, vytvoření světlem, ale neměli jsme vědomí. Takže tato matka nám dala možnost, abychom mohli být vědomí toho, že jsme stejní jako ona. A aby se toto uskutečnilo, bylo potřeba oddělit nás od zdroje. Bylo potřeba zapomenout na naši božskou esenci a v této prázdnotě si začít rozpomínat a vědomě si znovu získávat a začít působit jako tvůrce, stejný jako matka tvůr, která nás stvořila. K tomuto jsou jiná videa. Každopádně, aby toto bylo možné, tak jsme se rozhodli skočit do dimenze, kde jsme na sebe vzali obal, který nás přesvědčuje o tom, že jsme odděleni od života, dokonce zpochybňujeme, že existuje Bůh, zpochybňujeme, že existuje duše, takže jsme přímo v takové krabici. Takže já neříkám, že ego není v pořádku. To v žádném případě ne. Bylo potřeba až do včerejška. Dneska už nepotřebujeme tuhletu strukturu, protože si myslím, že už máme, že už jsme se dotkli, doufám, dna toho oddělení. Vidíme, kolik je rozvodů, jeden druhého obvinuje, je těžké najít skutečného přítele. I v tyto dny vidím na internetu, všechno je to hodnocení, jestli tam ten se prochází, co tam ten dělá, co říká. Takže absolutní oddělenost. Jeden proti druhému, přesně tak. Už tam není rodina, pár. My se hádáme i sami se sebou, takže to je opravdu už jako maximum. Takže jsme opravdu na vrcholu oddělenosti a naše duše poznala a pochopila a integrovala ten koncept oddělenosti. A nyní je potřeba přejít k dalšímu kroku. A to je právě to, co prožíváme. Ten krok, kdy je potřeba, abychom se otevřeli, vystoupili z ega a propojili se se svým skutečným zdrojem. A toto je okamžik velmi delikátní, protože si můžeme vybrat, dobře, oddám se životu, nebo můžeme zůstat v tom tření. Takže co je utrpení, které zažíváme na této planetě a ti druzí to nezažívají? Utrpení, které zažíváme, je právě toto tření, je to ten rozdíl, který tady je mezi tím, kam my chceme jít, kam jdeme a kam život nás chce vést. Proto v tomto okamžiku bychom mohli na jednu stranu definovat okamžik velmi bolestivý, protože opravdu každý den se toho dotýkáme, té bolesti. I vidíme to i na úrovni zpráv televizních. Veškerá komunikace je vlastně soustředěná na tuto jednu věc. Ale na druhou stranu je to významný okamžik, právě díky tomu, co ty zprávě teď pověděla, ten přechod, který je po nás požadován. A napadá mě, že je to přechod, který vlastně se děje, není hotov. Přesně. My začínáme prožívat změnu. Já si myslím, že bude potřeba ještě čas. Dostala jsem mnoho kanalizací, zpráv, článků v tyto dny, kde právě bylo řečeno, že už jsme vyhráli, zvítězili jsme nad temnou stranou a že jsme ve světlu, vyhráli jsme a podobně. Podle mě
Osvobodili jsme se. Podle mě jsme na začátku změny, která může přinést a přivede nás k opuštění starého systému. Ale nejdřív prostě je potřeba tento starý systém opustit, především ale v nás. Proč? Protože je potřeba dát čas našim tělům, jak fyzickým, tak emotivním, mentálním, aby se přizpůsobili těmto novým frekvencím. A proto, abychom se mohli přizpůsobit většímu světlu v nás, tak víme, že frekvence, každá hmota má svoji vibraci, takže tato hmota vibruje na určité frekvenci, pohybuje se určitou rychlostí. Čím jdeme výš do světla, tak tím rychleji vibruje a tím více vlastně inkarnuje světla a lásky. Proto, aby to bylo možno udělat, tak je potřeba čas, jinak by naše těla dostaly elektrický šok, hodně silný. Takže ten proces zvyšování musí být postupný, i když je velmi zrychlený, protože opravdu jdeme hodně rychlým tempem, ale každopádně je potřeba si dopřát čas, abychom integrovali to, co prožíváme. A tu změnu, které jsou po nás požadovány. Protože abychom mohli inkarnovat stav vědomí nový, je potřeba vysléct se, vyčistit se a opustit všechno to staré. Nemůžeme si myslet, že přejdeme i hned do páté dimenze a zůstaneme ti stejní, co předtím. To prostě není možné. A požaduje to změnu. Ty víš velmi dobře, protože už delší dobu se mnou pracuješ, znáš mě, jsem tvůj žák. Já mluvím často o změně společně s procesem smrti. Proč? Protože pro mě změna se vyvíjí ve třech fázích. To není jedna první, prostřední a poslední. Ve skutečnosti působí všechny tři souběžně, jsou ten stejný balíček jednoho činu, jedné akce, tedy té změny, a to je nechat za sebou něco opustit, takže ta změna potřebuje opustit a nechat něco za zády. A co je toto, pokud to není forma smrti? Určitým způsobem je potřeba zemřít ve staré formě nás nebo vnější situace, třeba přestěhování, změna práce, rozvod, jakákoliv změna, potřebuje vlastně udělat takový smutek té staré situace. Potom je fáze těhotenství nebo zrodu, kde my v té fázi začínáme jako se ponořovat do sebe a v tom vnitřním pohledu začínáme vytvářet něco nového. Ale my ještě nevíme, co to bude. My, jako když jsme třeba těhotné, tak taky nemůžeme vědět úplně přesně, jaké to dítě bude. Jako dnes máme spoustu přístrojů, které nám to mohou říct, ale když ne, tak je to překvapení. Zatímco to, co vidím teď, tak v téhle fázi změny už je spousta článků a kanalizací všech druhů, které přesně dokonale popisují, co budeme mít. Podle mě, z tohoto důvodu já potřebuji osobně to ticho, protože je to jako kdybych skákala dovnitř do sebe, ponořovala se do sebe a začínala vytvářet novou mě, která ale dá své plody nevím kdy. Toto je skutečně velmi důležité připomínat, že každé tvoření, právě jako matka, nebo ať už se jedná o nás samotné, tak je to věc, která se tvoří v tichosti a ve tmě. A mnozí lidé se na nás obrátili s tím, co dělá Chantal, o čím se zabývá. Takže pořád ty otázky v tom vztahu, jako co se dělá, co dělá pro sebe, pro druhé, jo? Především co dělá pro ty druhé. Tak toto byly ty otázky v tomto tématu, protože ještě pořád je hodně ta představa, ta myšlenka,
že v podobné situaci je absolutně potřeba dělat nějakou činnost, abychom vlastně zacpali jakoukoliv tu dynamiku utrpení, které vlastně je vytvořeno, protože jsme ve hmotě, takže my to máme tady prožívat. Ano. Takže je to jako kdybych já v tomto okamžiku byla ve fázi toho těhotenství nebo zrodu. To, co se děje na planetární úrovni, je jako by život nás oplodňoval něčím novým. Nemůžeme my těmi starými způsoby dělání, myšlení, přesvědčením pokračovat, přecházet ze starého k novému, aniž by tam nebyl okamžik klidu a integrování. Proč? Proč potřebujeme pořád něco neustále dělat? Proč si nedopřejeme trochu času pro to, abychom zůstali uvnitř a, jak říkám, nechat se oplodnit a nechat vystoupit z nás to, co bude to nové? Já mám pocit, když pozoruji, je jako kdybychom měli potřebu nevstupovat do bolesti tohoto okamžiku. Takže víme, protože už jsem to vícekrát také řekla, že jsme v dimenzi, která potřebuje utrpení pro to, abychom mohli růst. Nelíbí se nám to, ale je to tak ve smyslu. Je to, jako bychom tuto bolest, toto utrpení, jako by byly ruce existence, která nás ždíme, proto, aby z nás vyplavala ta naše lymfa, to nejlepší z nás. Pokud my budeme utíkat od toho, abychom uvnitř zůstali v té bolesti, v tom utrpení nějakou dobu, je to jako kdybychom dali ty ruce života pryč, ty, které z nás to nejlepší vymačkávají. A co se stane? Pokud já dám pryč ruce života, který mě ždíme, dávám možnost sobě nebo někomu jinému, aby prostřednictvím toho tření ze sebe dostal to nejlepší. Pokud já ty ruce dám pryč, tak ano, usnadňuji ego, osobnost, odebírá mi utrpení. Ale my jsme se inkarnovali proto, abychom zjednodušili personalitu, anebo abychom zlepšili svoji duši. Takže v tom mým dělání, v tom mým nechat odebrat tu bolest, tak já ji odeberu, ale není tam ten růst duše. A pokud tam není růst duše, není světlo. Není tam expanze světla. Takže moje otázka je, to moje dělání, komu to budu věnovat? Je to ve službě čemu? Evoluce nebo neevoluce? To je velmi zajímavé, protože nás to uvádí i do podmínek, kdy vlastně uděláme krok zpátky a vlastně to, co v tento okamžik je správné v určitém smyslu na úrovni duše, vlastně sledovat. Ne ani tak tu výživu, chtít hledat řešení nebo najít řešení a odpovědi na to, co se děje jak nám, tak i lidem kolem nás, spíš umět čekat. Protože v tomto čekání je i vlastně to čekání, které, kdy ty dovolíš, ty jsi to dokázala svým žákům předávat, protože my jako první jsme ze začátku tohleto neočekávali. Ale postupně jsme pochopili důležitost i v tomhletom smyslu zůstat v tom očekávání, v klidu. Hodně jsem se ptala sama sebe, co je správné, abych dělala. Pro mě je důležité,
abych zůstala sama sebou. Tedy ty jsi mě nazvala učitelkou, za to ti děkuji, ale zůstávám především osoba, která je na cestě, která se inkarnovala pro svůj osobní růst duše. Takže dřív, než mít nějakou úlohu, tak nejdřív mám povinnosti vůči mé evoluci. Už když bych se starala sama o sebe, tak je to hodně. A v tomto okamžiku mé evoluce, moje duše vyloženě požaduje, abych se zastavila, a ono nás všechno žádá, abychom se zastavili, proto, aby ona mohla v této tichosti, v této delikátnosti ještě více obydlovat moje tělo, naše těla, naše duše. Ne, že mají, ale přichází ještě více. My stále více inkarnujeme své duše. Ale pokud my budeme neustále dělat nějaký hluk, blázinec, tak vytváříme kolem sebe pole, které vlastně tohleto oplodnění, protože toto slovo mně přijde nejvhodnější, tak k němu nedojde nebo bude velmi povrchní. Takže především dělám to, co podle mě je v tomto okamžiku nejdůležitější. A pokud bych já skutečně byla učitelkou, tak v tomto okamžiku bych přála svým žákům nebo lidem, kteří mě sledují, aby mohli být oplodněni tím nejlepším způsobem. Pokud bych ale já naopak pokračovala pořád urychlovat a vysvětlovat a meditovat a dělejte něco na sobě a budeme dělat, tak bych byla já tou první, která by zničila to, co se děje. Byla bych první tou, která není ve službách něčeho, co je vyšší, ale byla bych ve službách své personality. A v okamžiku, kdy už tam není bytí prostřednictvím mě, ale je tam to já, tak vše to, co dělám a říkám, tak živí zákony já, tedy ega, zákony chaosu. Takže bych nebyla už více dobrým poslem. Jo, rozumíš, co tím mám na mysli? Evoluce, která, tak jak jsi řekla předtím, je spontánní, takže spontánní ve smyslu přirozená. To znamená, tato planeta Země jde přirozeně směrem svou cestou a tak, jak jsi předtím řekla, ta matka nepotřebuje děti, aby byla podporována a šla dál. Je spíš matka, která je tam a přijímá a vede ty děti někam. Ano. Tato věc mě opravdu přivádí do úsměvu. To, že říkají, že Zemi musíme zachránit, musíme meditovat, protože planeta Země nás potřebuje. To opravdu na mě dohání k úsměvu. Protože představte si, že my jsme bytosti, které jsou extrémně velké, je tady v nás nekonečno a máme toto malé fyzické tělo. A představ si, že planeta Země je fyzické tělo entity, která je o hodně větší, extrémně antická, extrémně obrovská oproti nám. A podle mě tato entita dnes nemá potřebu nás. Takže předtím jsem dávala příklad, když jsme spolu mluvili ještě před rozhovorem, maminky, která jde do hor se svými dětmi. A maminka chce dojít na vrchol. A ona na ten vrchol dojde. Předpokládáme, že tam dojde, protože má fyzickou strukturu, má vůli, má zkušenost, má svaly a tak dále. A chce sebou vzít své děti. A v tom případě jsme to teďka my. A je normální, že maminka chce sebou vzít na vrchol ty děti a nechce je nechat někde na půl cesty. Takže co udělá tahle ta matka?
zpomalí nějakým způsobem svůj krok a přizpůsobí se kroku svých dětí. Pokud děti po určité části chůze se potřebují zastavit, dát si svačinu, něco napít, odpočnout si, tak je jasný, že maminka se zastaví a počká na ně. A je to tak trošku to, co dělá planeta Země pro nás. Její láska je obrovská. A Země samozřejmě se dosáhne těch jiných dimenzí, ale to, co ona chce udělat, chce sebou vzít co největší počet osob. A to záleží na nás. Není to ona, která musí být někam vedena nebo postrčena, že my Zemi musíme někam postrkovat. Je to spíš o tom, že my se máme srovnat s frekvencemi, těmi novými frekvencemi, kam Země vstupuje, proto abychom mohli jít dál s ní. Protože bohužel, pokud my se nesrovnáme tady na ty nové frekvence, které třeba pak se k tomu ještě dál dostaneme, tak je požadováno to otevření, tak v každém případě bude prostě rozdělení i na úrovni lidstva, kde určitá část vystoupí nahoru na vrchol a druhá část bude muset pokračovat a dělat zkušenost v egu. Než se dostaneme tady k téhleté části, abychom uzavřeli tuhletu část týkající se těch osob, které jsou zralejší nebo jsou prostě na té cestě, než aby vlastně zůstali uvnitř sebe a navyšovali ty vibrace vlastní, tak jak lépe zůstat v této situaci, je i určitá část, jakoby domněnky. Takže my se domníváme, že jen to, že mluvíme o meditacích nebo myslíme na meditace, tak je to něco, co je potřeba vlastně, že je to dobré, že v každém případě je dobré meditovat, protože meditace přichází z posvátných starověkých studií. Ale možná je i něco jiného, co je potřeba brát v úvahu. Meditovat. Nechtěla jsem organizovat žádné meditace, napsala jsem to na Facebook také. Právě, že mé rozhodnutí meditovat individuálně a nedělat skupinové meditace je věda, jak vést meditaci. Dost často se účastníme, ale osoba, která má organizovat meditaci, není to jen o tom, že prostě tam bude říkat nějaké pěkné věci, ale je tam určitá příprava pro to, aby ta meditace fungovala skutečně. Protože meditace chce být okamžikem, kdy ty osoby mohou najít tu část propojení se zdrojem, být ještě více obydleny tím posvátným. Takže je potřeba, aby ta osoba, která vede meditaci, dokázala přivést ty lidi na tuto úroveň, tedy na úroveň vědomí. A proto není to tak úplně jednoduché, proto já vidím, že možná tam není jakoby domněnka, ale možná i jako trošku iluze v tom, co děláme na energetické úrovni. Protože my si myslíme, že meditace nemůže ublížit nikomu, takže není na tom nic špatného meditovat. Naopak, meditace může udělat jenom něco dobrého. A ono to tak není. Meditace je energie a ta energie může být použita. A to za dobrým účelem nebo ne. Takže když někdo vede nějakou meditaci, tak především ona vlastně byla meditace před pár dny 4. dubna,
světová meditace, světová. A mnozí mě se ptali, budeš se účastnit a tak dále. Já jsem ale nedokázala najít žádný obraz, žádnou fotku osoby, která tuto meditaci organizovala. Je přece někdo, kdo to spouští, kdo říká, uděláme tuto meditaci. Není to spadlé z nebe. A je velmi důležité vědět, kdo organizuje meditaci. Ať už je to osoba, ať už je to skupina, ať už je to asociace, ale vždycky je nějaká entita fyzická, nebo, která má určité charakteristiky energetické a díky těmto charakteristikám energetickým tato entita, tato osoba kanalizuje, bude vlastně zaplněna energií, kterými ona může být obydlena. A zahrne touto energií ty osoby, které jsou v meditaci. Takže obecně někdo, kdo ví, co dělá, má přístup ke zdroji, k božskému, za tu skupinu zahrne touto energií, aby tyto lidé mohli prožít otevření, ale zároveň musí být i dávat pozor na určité věci. A tady já vidím, že je trošku naivity, protože lidé v průběhu meditace se otevřou a tam je to na tom, který tu meditaci vede, aby je chránil. Takže oni se otevřou čemu? Jo, je potřeba ochránit toto něco, proto aby ta osoba, která se otevře, vstoupila do kontaktu s esencí, skutečně s esencí matky, bez filtrů, bez slov. Meditace by měla být kontakt, přímý kontakt s matkou, s otcem, s Bohem, kdo to je. Pokud ta osoba, která vede meditaci, není dostatečně čistá, není dostatečně naladěná a nemá velké schopnosti, to znamená, neumí se vědomě pohybovat v jemnohmotných světech, vidí reálně, co se děje, tak v tomto období ty energie této meditace skupinové mohou být odkloněny. Není to proto, že se dělá meditace, že v každém případě je to jen pro dobro. Kdo stojí za tou meditací, my nevíme, kdo to je. Pokud já nevím, kdo to je, tak já nedělám meditaci a udělám si doma sama. Protože jdu dát energii do určité nádrže, protože když meditujeme ve skupině, tak vytváříme takové zásobníky skutečné, takže dám energii do nádrže, která nevím, kam, čemu bude sloužit, a zároveň touto nádrží budu vlastně živena. Takže je potřeba vědět, že i ve světě New Age a duchovním světě bylo manovrováno i těmi druhými silami než světelnými. Takže než začnu dělat skupinovou meditaci, je potřeba vědět velmi dobře, kdo ji organizuje. Podívat se jí do očí, podívat se jí do tváře a podívat se, jestli je to někdo, kdo skutečně může v sobě hostit kristické světlo. A já osobně v tuto dobu se necítím na to, abych si vzala zodpovědnost za vytvoření meditací takové početné, jako jsou online. Poslední bylo 300 nebo kolik lidí. Proč se na to necítím? Země, tak jak jsem říkala, prožívá vzestup. Víme, že máme více jemnohmotných těl, i země má více jemnohmotných těl. Co to znamená vzestoupit? Znamená to, že zahrnujeme do sebe další jemnohmotná těla a jsme vědomí těchto těl, proto abychom mohli reagovat více expanzivně, nejen na fyzické úrovni. Takže stále více vlastně přijímáme tohoto světla, stejně jako planeta Země. Už před pár lety planeta Země jsme říkali, že se éterizuje. Máme fyzické tělo, eterické tělo, mentální a tak dále a tak dále. Máme těch věcí docela dost.
A jak ve velkém, tak v malém, tak přesně tak to je i planeta Země. Takže ještě před pár lety, myslím si, že mnoho z nás to zažilo, jsme začínali být více eteričtí. Co to znamená? Že jsme začali vidět kolem lidí a určitá světla. Když někdo nám volal na telefon, tak už jsme před pár vteřinami věděli, kdo bude volat. Začali jsme mít taková propojení navíc. To proto, že planeta Země se dostávala, vstupovala do dimenze éterické. A co se děje nyní v naší planetě? Protože mnozí říkají, že už jsme vstoupili v tyto dny do páté dimenze. Podle mě ještě ne, protože já mám pocit, že teďka jsme že planeta transituje ve svém astrálním těle. Je to něco velmi zvláštního i pro nás, jako individuálně. Jsme v astrálním světě, takže já už pár dní, co vidím hodně entit, které předtím jsem nevídala. Ty entity tady vždycky byly, ne, že to je něco nového. Ale skutečně je tady astrální hustota, jakoby vzduch byl skutečně hustý k prostoupení. Je tady opravdu spousta entit, od pozitivních k těm méně, k těm neutrálním. Ale je tady toho opravdu hodně. A tak jsem si říkala v tyto dny, že je opustili, nebo že asi propustili, že otevřeli dveře těmto entitám, které přišly. A proto i to ticho, protože kdybych nezůstala v tichu, tak mnoho věcí bych neviděla. A toto zastavit se mi dovolilo vstoupit do stavu uvnitřnění, díky kterým dokážu lépe jemněji cítit, jemnější věci. Proto se stalo pro mě evidentní a můžu udělat samozřejmě chybu, že to nejsou entity, které přišly k nám, ale jsme to my, kteří jsme u nich. Ten astrální svět je prvním světem, kam jdou zemřelí. Takéže je určité období, kdy mnoho lidí, které předtím nevěřili v nic, najednou mají kontakt se zemřelými. Takže astrální svět je velmi delikátní, protože je to svět iluze. Je to iluzorní svět, kde entity mohou vzít prostě na sebe podobu kohokoliv. Proto já mnohokrát říkám být tím prostředníkem. Dejte na to pozor, protože můžeme si myslet, že mluvíme s někým zemřelým a přitom je to entita, která jenom má jeho vzhled. Když jsou lidé, kteří mají tyto schopnosti, tak je potřeba vidět to světlo a vybrat si, díky kterými můžeme jít až za astrální svět. Jinak nevíme, co kanalizujeme a co vidíme. A my teď jsme v tomto světě a je to svět chaosu. A všechny jemnohmotné akce, zprostředkování, kanalizace, léčení na dálku, meditace, jsou všechny jsou jakoby rušeny, jo? Dochází k obrovskému rušení. A já se necítím na to, abych si vzala zodpovědnost za to, abych vedla meditace, pokud si nejsem jistá, že toto pole meditace je ochráněné. Proto lidé jsou v tom meditativním stavu, tak se otevřou a co přijde, nevím. Dneska je období, kdy je potřeba opravdu být chvilku v klidu. Takže mějme trpělivost, zastavme se, vstupme dovnitř a vytvořme toto pole těhotenství, protože je to velmi důležité pro nový svět, který přichází. Pokud my si nedopřeme dnes čas na toto, je to stejné, jako když jsme těhotné, tak pokud budeme pokračovat pracovat a budeme tahat těžké věci, tak máme velké riziko, že to, o toto dítě přijdeme. Tak já to dávám jako příklad, protože je to asi nejbliž. A teď je toto stejné. Je to velmi delikátní okamžik, kdy mimo nás venku je chaos, který je neuvěřitelný. Je tady skutečně ten astrální svět je velmi chaotický, my jsme uvnitř a je to příležitost opravdu vstoupit dovnitř a pozorovat to, co se uvnitř nás
tvoří, protože je vnitřní stav takový posvátný, který se připravuje a je to to, co bude potřeba pro nás, pro tu další dimenzi, až planeta Země dokončí svoji cestu v astrálním světě. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Ale já si nemyslím, že tam budeme, že tady zůstaneme. Prostě je to jenom tranzit. Takže se dostaneme k další dimenzi, ale to, co budeme potřebovat, je tento vnitřní prostor, který si teď vytváříme. Aniž bychom tedy spěchali, abychom našli nějaké odpovědi a věděli, jaké budou ty plody. Pořád se mě ptají, co bude, jaká bude budoucnost. Já to nevím. A jsem ráda, že to nevím. Já nemůžu, protože my jdeme nahoru na vrchol hory s maminkou, která nás tam vede. V horách, ve vysokých horách, dřív, než se dostaneme na úplný vrchol, jsou mraky a nevidíš ten vrchol. Je tam taková ta mlha a nevidíš vrchol. Je to, jako bychom teďka byli v této astrální dimenzi a chceme vidět, co bude potom. Já to nevidím. Já si to mohu představit, mohu mít nějakou intuici, ale nemohu dneska popsat s žádnou jistotou to, co bude. Tak jak nemůžu s jistotou popsat ty plody, které dáme nebo budeme mít z tohoto okamžiku. A není potřeba vyplácat energii k tomu, abychom se snažili to pochopit. Takže důvěřujme také. Proč nemáme důvěru v život, který přichází? Aniž bychom pořád museli být my ti, kteří kontrolují a musí... Proč jako? I je potřeba, vlastně hledáme lidi, kteří nám dají nějaké odpovědi. Protože tím ne, že podporujeme tu kontrolu, ale tak trošku i... Je tam škaredá situace, tak řekni mi nějaký hezký konec. Ale tímto vlastně dáváme především hodně důležitosti té osobě, k tomu prorokovi, který přijde a řekne takový to, jo, bude to v pohodě. Ale druhá věc je cítit v sobě toto, že cítím, že to bude dobré, tady tu víru. A druhá věc je, jako potřebuji, a pak hledám někoho venku, kdo mi řekne tu odpověď na můj stav, kdy mi není třeba úplně dobře. I toto, Julie, je velmi důležitý krok v této epoše. Znovu najít důvěru v sobě samém, bez nějakého průvodce politického nebo duchovního. Proč je tady ta moc, která nám vládne? My jsme mnozí proti této vládě světové, ale kdo jim dává tuto moc? My jim to dáváme. My jim ji dáme, protože my pořád hledáme někoho, kdo nám řekne, protože nemáme tu důvěru v sobě, abychom cítili to, co my tu pravdu v sobě máme. Je to jako, bychom pořád čekali na nějakého zachránce. Přijde skutečně Kristus, aby nás zachránil? Já doufám, že ne. Doufám, že ne. Protože je to okamžik, abychom my se stali dospělými a zachránili sami sebe. A to je ono, najít, začít rozpoznávat sami sebe jako bohy, jako světelné bytosti, které mohou být jednoho dne stejný jako Buddha, stejný jako Kristus, stejný jako Bůh. V okamžiku, kdy my pořád vlastně tu svoji moc předáváme někomu jinému, ty kroky, které máme dělat, pořád to budeme někomu dávat, nějaké Chantal nebo nějakému jinému guruovi, tak pořád vlastně my předáváme svoji moc. Takže přijde moc a řekne, já ti řeknu, co máš dělat, ty buď v klidu. A zůstáváme vlastně pořád v tom stavu dítěte, takže matka, jako nepotřebujeme vědět, všechno bude v pořádku. Proč? Co to znamená? Je to strach? Co nás k tomu tlačí? Strach. Je to strach, že jednoho dne můžeme zemřít. Slyšela jsem v tyto dny jednu osobu a říkala mi, víš, Chantal, já ještě před 2 lety
Já tu osobu znám, takže prožila jsem s ní tyhle poslední dva roky, kdy skutečně velmi trpěla uvnitř a opravdu se podle mě dotkla dna, kde přišla o práci, s manželem nešly věci úplně dobře, takže měla strach o přežití opravdu obrovský. Strach, že se nezvládne sama uživit, že zůstane sama, jak to bude dělat. A řekla mi, kdybych se nepostavila těm svým démonům před dobou, tak dneska bych tady padla k zemi i hned. Jo? Strach z utrpení, strach ze smrti je to, co nás nejvíce omezuje a je to to, co je potřeba, aby to vyskočilo z nás, abychom se toho zbavili. Proto se konfrontujeme nyní se smrtí. Protože ego je ta struktura, která nás přesvědčuje o smrti, přesvědčuje nás o slově konec. Co udělala tato žena, když se před nějakou dobou dotkla dna? Našla víru, a nemluvím o víře, v církev, ale vnímala kolem sebe znovu tuto matku, která udělá to, že jí nikdy nebude nic chybět. A to mi řekla, Chantal, já jsem tady, že pláču, ale nikdy mi nic nechybělo, nejsem bohatá, ale pokaždé, když jsem v potížích, tak vždycky něco přišlo. Našla toto světlo důvěřovat tomu něčemu jinému. A je to to, co musíme udělat na všech úrovních, protože ego nás přesvědčuje o tom, že mimo nás neexistuje nic, to znamená nic, co nás může i podpořit, nic po smrti. Takže to neznámo nám nahání strach, protože náš pohled nedokáže vidět, že za tou hranou, hranicí smrti je něco jiného. Nikdy tam nebude prázdno a nic. Vždycky je tam plno. Pořád jsme v doprovodu. A to je právě ten přechod jít, ne jít za strach, protože za strach to znamená jako odmítat i dělat, jako že tam není, ale skočit do strachu. A to je ono, protože pokud my, tak jak jsem říkala předtím, pokud my odebereme bolest a utrpení, tak vlastně přijdeme o tuto možnost. Protože kdybych já třeba ty paní dala peníze, jo, vyhraju tady v nějaké sportce a dám jí peníze, tak ego je, to by bylo spokojené, šťastné, plné peněz, wow, to by bylo prostě pozemská existence jako nádhera. A pak? Když pak se vrátí tam zpátky, tak vlastně přijde bez zkušeností. Tato osoba by vlastně nemohla prožít a odblokovat tuhle tu bezpečnost, jistotu, kterou získala, že matka je, život existuje, že my jsme ona a jsme s ní. Je to vlastně určitý takový jakoby přechod, který prostě musíme respektovat a toto podle mě se týká i kategorie těch lidí, kteří pracují v tomto poli a cítí se volání, aby se přiblížili s jakoukoliv prací, kterou mohou udělat proto, aby mohli podpořit lidi. Co ale teď znamená vlastně podpořit, protože i v této velkém, na tomto velkém webu, nemyslím jenom meditace, ale i různé zásahy jsou dělat něco proti té nemoci, která teď je, dělat něco proti strachu, abychom mohli něco. Je to vlastně jako, že zvedne se vibrace, když odeberu strach. Něco tam ale prostě nesedí. Takže jsme v dimenzi, kde jsme se přišli naučit být alchymisty. Přišli jsme, abychom integrovali v sobě to olovo, což jsou ty negativní emoce, všechno to, co nás přesvědčuje o tom, že jsme oddělení, to ego, a prožívat to v každém jejím vlákně,
proto, abychom to mohli osvítit a překonat zevnitř. Nepřišli jsme odstranit zlo, ale přišli jsme ho překonat, tedy znovu ho osvítit. Pokud bychom odebrali zlo, tak bychom vlastně odstranili evoluci této existence a nebyl by žádný růst. To, co můžeme dělat jako terapeuti nebo ti průvodci, protože jsou lidé inkarnovaní, kteří podporují nebo pomáhají na cestě a jsou to většinou lidé, kteří jsou obaleni něčím, nepracují svým egem, ale je to život, který je tohleto postrkuje dělat. A mají úkol ne odstraňovat zlo, ale vzít za ruku osobu, nechat ji ponořit se do této černé jeskyně, aby se konfrontoval se svými démony, ale na úrovni duše. To znamená jít za ten problém, za to utrpení a pochopit, kde se vlastně rodí, kde je původ této bolesti, odkud a tam ho pak rozpustit a tam se rozpustit pak na psychologických úrovních, ale nikdy nedělat jako, že neexistuje. Prostě nikdy před tou stěnou oblasti neutíkat. Je to přesně naopak. A co se týká tohoto, prožila jsem nádhernou zkušenost před nějakou dobou, kde jsem léčila jednu dívku a tuto dívku jsem tedy léčila a zatímco jsem ji léčila, tak se ukázaly dvě křídla. A tady ta křídla nebyla bílá, ale byly tmavá, byly černé nebo tmavě hnědé. A v první okamžik jsem zůstala i já překvapená, že jako Chantal se něco zapálila, nebo co to je, co se tady děje, co to vidíš. Tak jsem se snažila tuhle tu vizi dát pryč, ale byla stále silnější. A tak jsem se snažila pochopit, co to je tady, to bytost, co to je ta dívka tam, protože s tím jsem se nikdy nesetkala. A protože duše může mít úplně jiný, že jo, vypadat jinak než tak ta lidská forma. A takovouhle formu jsem skutečně nikdy nepoznala. Takže jsem skočila, ponořila jsem se do tohoto obrazu a požádala jsem své průvodce, že chci pochopit, proč. Protože já když vidím něco, tak já to nevidím a dost. Je to život, který mi nechá ukázat to věc, protože to potřebuje ta osoba zažít nebo pochopit. Já nevidím vždycky auru. Jsou lidé, kteří já vlastně neustále vidím. Já vidím v okamžiku, kdy ten život to požaduje, protože to ta osoba potřebuje, abych já tam byla pro ten v ten okamžik pro tu osobu jako nástroj pro ujasnění a prosvícení určitých konceptů. Takže jsem si říkala, tak fajn, tak mě dejte pochopit lépe, co to je za vizi. A najednou jsem se objevila, byla jsem katapultována, myslím, do času prostoru hodně vzdáleného, nevím, tisíce, možná miliony let zpět, mimo čas, ano, a objevila jsem se, byla jsem malinkatá uprostřed gigantů světelných bytostí, které měly téměř 5 metrů, byly to obrovské bytosti. Takže já jsem byla jenom jako divák a viděla jsem scénu samozřejmě z minulosti a slyším hlas, který mluví tady k těm bytostem, hlas, který nemluví italsky, ale vnímám nebo chápu uvnitř, co mi říká. A jako kdyby opravdu mluvila slovy, které známe. Každopádně ten rozhovor byl, kdo z vás chce skočit, chce se ponořit, aby zahrál roli ne lásky, ne světla. Protože víme, že vše, co bylo vytvořeno světlem a je to světlo. Stín sám o sobě neexistuje. Neexistuje stín, on byl vytvořen v této dimenzi právě proto, abychom zažili ego a absenci Boha a navýšit svoje vědomí. Nebudu tady v tom dál pokračovat, jinak bychom neskončili.
Takže požádal tento hlas na tady těchto bytostí, kdo z nich chce interpretovat tuto úlohu, stát se jako opakem toho, čím jsou. Ticho. Neslyšela jsem nikoho mluvit. I protože to je rozhodnutí docela dost náročné. Jenom jeden z nich odpověděl a řekl, já jdu. Ale řekl to, mě to trochu připomenovalo Ježíše, jeho oběť, kterou udělal pro nás, to vědomí říct, já jdu a vím, proti čemu jdu, nebo do čeho jdu. Takže jedna věc je nevědomé rozhodnutí, ale myslím si, že ještě silnější, když víme, co jdeme dělat. Takže já jsem měla slzy, byla jsem velmi vzrušená a okamžitě jsem uviděla, že tyto bytosti, tato bytost prostě jako kdyby letěla a skočila směrem k Zemi, k planetě Zemi a i hned potom, jako v těch hvězdách, v komety, kdy tam máme ten ocas světelný, tak jsem viděla tady tenhle ten paprsek světla a všechny ty ostatní bytosti, menší než tato bytost, tak i hned letěly za ním, protože každý mistr, každý anděl na evolutivní úrovni vysoké má pod sebou v té své auře své žáky, hierarchii nižší, které ale jako jsou s ní, s tou bytostí, jsou vlastně součástí jeho aury. Takže i hned jsem viděla tisíce bytostí s křídly, které skočily i hned po této bytosti. A jedna z této bytosti byly křídla této dívky. Takže co se stalo? Že tyto bytosti se rozhodly se poškodit pro nás. Rozhodly se hrát roli, kterou my říkáme stín a udělali to pro nás. Já tady nic neospravedlňuji. Já neříkám, že stín je teď v pořádku, protože je to v relativní úrovni, prostě si vzali tuto úlohu a prostě ji hrají. Takže na určité úrovni stín existuje. Ale na jiné úrovni, ve skutečnosti, všechno to, co je stín, co je temná stránka, je ve skutečnosti světlo. A to je to, co jsme sem přišli dělat. Transformovat to, co my si myslíme, že je stín, tak přetransformovat ho do toho pravého světla. A tato dívka se ke mně přiblížila a je to více životu, samozřejmě, že tam bude určitě více životu, kdy ona nachází zpátky svá bílá křídla. A co to znamená? Že se vrací domů. Toto je obrovské gesto lásky. Něco jiného, než to, co bývá povídáno v jiných strukturách nebo na jiných místech. Je to trošku jako, mě to připomnělo jinou situaci, jako Jidáš, který vlastně vzal tuhletu velkou úlohu a velkou zodpovědnost, takže pro něj to byla obrovská oběť, protože potom historie ho samozřejmě vidí jakoby zrádce. A i teď mezi námi tady si říkáme, seš Jidáš. My to vlastně definujeme jako něco jakoby zlého, kde ale je na jiné vibraci, vlastně tam bylo přijetí této bytosti úplně jinak, než tak, jak my to si představujeme a jak o tom povídáme. Přesně tak. Já když mluvím o obětování se, tak nemám na mysli, jako obětuju se, jdu do války. Mluvíme o tom láskyplném gestu, které ale vlastně v sobě má zahrnuto obětování sama sebe. A když budu pokračovat v tomto příběhu, mnozí říkají, že toto zlo
bylo poraženo, takže i toto je pro mě úsměvné, protože ve skutečnosti tady není co porazit. Tady je pouze k přetransformování a překročení a že jsme vyhráli, jsme v páté dimenzi a že moc temnoty už vlastně na zemi zmizela a už tady není. A dokonce hovoří o kanalizacích, aspoň které ke mně přišly, že různí mocní jsou uvězňováni. Já o tomhletom opravdu nevím, nemám žádnou prostě možnost se přesunout do vězení a podívat se, jestli jsou opravdu zavřeni. Tohle skutečně mě se ptájí, jako co si o tom myslíš. Já fakt nevím, nevím. Ale připadá mi zvláštní, divné, že by to všechno skončilo už. Jak jsem říkala, podle mě začínáme přibližovat se skutečně ke změně, ke konci něčeho, ale podle mě ještě bude potřeba čas, protože tyhle ty okřídlené bytosti se postupně vrací domů, ale ještě je velký počet, kteří ještě nezačali svoji transformaci proto, aby našli své světlo. A tento velký anděl, asi jste pochopili jeho jméno, říká, že on bude poslední, který odejde, dokud vlastně vše nebude dokončeno, dokud všichni nedokážou vlastně překonat ten stín sami v sobě. A myslím si, že ještě nejsme na tom tak. Začali jsme, určitě jsme to začali dělat, že určitě nebude stačit měsíc karantény. Tak to si skutečně myslím, že ne. Pokud se mě zeptáte, co bude v budoucnu, zcela určitě bude tam velká škála. Dřív nebo později přejdeme do nového světa. Velmi pravděpodobně ne veškeré lidstvo tam půjde, ale to je rozhodnutí, osobní rozhodnutí. Není to trest, je to prostě rozhodnutí. Je ten, který se rozhodne pro změnu a jsou ti, kteří nemají chuť prostě, tak je to jejich volba. Každý půjde do svého domu podle svého rozhodnutí. Ale okamžitě si myslím, že i tam je potřeba chvíli počkat dřív, než řekneme, že všechno skončilo. Proto já čekám dřív, než bych dělala nějaká prohlášení taková důležitá, tak čekám, jestli skutečně po této karanténě budeme mít větší svobodu, nebo naopak, jestli nám bude naopak sebrána. Tam to uvidíme hned. Jestli nám začnou brát naši svobodu vyjádřit se, přesunovat se, jak chceme, a začnou nás nutit dělat věci, přijímat věci, nějaký vakcinace, a další, tak tam můžeme říct, že to na pozemské úrovni ještě máme co dělat. Že zcela určitě tady ti mocní tam ukáží. Co se týká tohoto obrovského argumentu, bylo tady opravdu zasláno spoustu otázek, že kam, změna energetická planetárně, tak já si myslím, že tady toto jsme docela už prošli. A druhá oblast velká, která byla docela dost požadována k vysvětlení i nějaké rady a tvůj úhel pohledu je právě týkající se tématu smrti, zemření. Protože v tomto okamžiku je mnoho lidí, kteří přechází a jsou izolovaní. Jsou daleko od svých rodin a otázky, které jsou nejčastější, je, co mohu udělat já, abych podpořila tyto duše při jejich přechodu, ať už jsou to moji příbuzní známí, tak ať už to nejsou osoby, které znám. Jestli skutečně jsou sami a co vlastně, že tady u nás není možné dělat ani pohřby, takže co to pro ně znamená a co to znamená i pro nás. A pokud, ještě poslední otázka, já je pak zopakuju ty otázky postupně. A jestli i tyto duše se rozhodly
dříve, že odejdou právě v tomto období, nebo jestli jsou obětí této situace. Takže začneme od začátku. Takže tu první si pamatuju, takže budu odpovídat. Takže izolace. Takže to je další delikátní téma, které potřebuje opravdu obrovský respekt a delikátnost, protože si myslím, že skutečně největší utrpení, které nyní tady asistujeme v tyto dny, je právě to, že lidé odchází sami. To je velmi těžké pro duše, které odchází. Potkala jsem se s různými lidmi, doprovodila jsem mnoho lidí v tyto dny a viděla jsem, že jsou ztraceni. Protože kromě toho, že odchází sami, tak myslím si, já nejsem lékař, nemám o tom žádnou představu, nejsem v nemocnicích v tyto dny, ale vypadá to, že mnohé z nich, pokud ne všichni, odchází ve spánku, v komatu. Nejsou vědomí v okamžiku, kdy odchází. Takže na jednu stranu je to dobré, protože odchází bez utrpení, můžeme říct, i když je velmi těžké říct, že netrpí, to já neříkám. Ale ve spánku už je vlastně, dochází k odpojení jemnohmotného těla, ale zároveň odchází bez vědomí. Bez vědomí toho, že odchází nebo odešli. To, co bych chtěla říct, co se tady tohoto argumentu týká, je, že tato situace, tady ty odchody, byly předvídány už před časem. A je to měsíce a měsíce, kdy toto vše se připravuje. Takže co tím chci říct, že už bylo mnoho smrtí v předchozích letech. Samozřejmě ne z důvodu viru, ale z jiných důvodů, které, když jsem vstoupila do kontaktu s těmito lidmi, tyto smrti byly rozhodnuty nebo vybrány touto duší proto, aby mohly být umístěny pro budoucí časy. Co znamená, že mnoho lidí se rozhodli se obětovat, rozhodli se, že odejdou dříve než my, proto, aby mohli otevřít brány těm mnoha duším, které v tuto dobu pak měly přijít. Takže na jednu stranu je tam volba pro to, aby šli pomoct. Na druhou stranu mnoho lidí odchází, protože nejsou v rezonanci s tím, co se děje teď na planetární úrovni. Jejich duše není volána pro to, aby zůstala a prožívala tady tyto události, takže odchází jinam. Další duše odchází proto, aby se hodně rychle vrátili, ale se strukturou fyzickou a karmickou, která je lehčí, aby mohli využít této situace co nejlépe a pomoci co nejlépe, co nejčerstvějším způsobem. Jakoby takový reset. Třeba jsou starší, nebo se starými přesvědčeními, se staršími vizemi. Takže rychlý návrat, aby mohli využít této změny vibrační co nejvíce. Takže jsou různé, proč ti lidé odchází. Mnozí mi říkají, ty brďo, Chantal, odvádějí pryč ty nejlepší duše. To byla taková hodná osoba, hodně prostě pomáhali druhým lidem. Proč tady ten virus odnáší, odvádí pryč ty nejlepší lidi? Jako kdyby ten virus se dotýkal těch nejlepších, ale ono to tak ve skutečnosti není. Ale ti nejlepší v uvozovkách samozřejmě tady zůstávají, ono jich je tady spousta dalších lepších takzvaných. Ale v tomto případě ty nejlepší skutečně jakože odchází, protože jsou povoláni do jiných dimenzí, protože je tam hodně moc práce. Hodně práce je v nemocnicích a hodně práce i na jemnohmotné úrovni.
Už před měsíci spoustu lidí odešlo dříve, protože mi právě říkali, že bude spousta smrti, my se na to musíme připravit. Dobře. Takže toto je vlastně trošku vysvětluje, jako, jak to, že tyto ty přechody tak velkého množství lidí. A my jsme velmi vlastně tím tématem smrti, dotýká se nás to. Je to jako kdybychom se v tomto tématu jakoby probouzeli. Protože předtím to vypadalo, jako kdyby jsme téměř neexistovali, jako kdyby ty jejich životy se nemohly těmato tématama tak zabývat. A teď najednou tolik naráz a společně. Takže otázka, která tady se hodně často opakuje, co já mohu udělat? Já jako lidská bytost, když jsem v karanténě, co mohu udělat v této situaci? A jsou lidé, kteří jsou tam sami, co pro ně můžu udělat? A na jaké úrovni, na jaké úrovni. Takže řekněme, tady jsme ano, konfrontováni se tématem smrti a viděli jsme, proč je důležité znovu se spojit a dostat se do míru s konceptem smrti. Protože mít strach ze smrti je být uzavřený v tom našem, v té naší krychli a vlastně brát sami sebe jako fyzické tělo. V okamžiku, kdy se otevřeme a konečně se znovu najdeme, jako, nebo objevíme, že jsme bytosti ne konečné, ale nekonečné, tak je to vlastně tato vibrace, toto vědomí, které je požadováno v novém světě. Je to to první otevření tohoto, této krychle ega, protože ego po nás požaduje být koneční, smrtelní. To znamená, že pak si myslíme, že jsme sami ve vesmíru. V okamžiku, kdy my se konfrontujeme tvář v tvář se smrtí, tak bez... Je prostě nutné se spojit s tím, co je za tím prahem. Najednou ji vnímáme, je to tady hnedka za námi. Není to o tom věřit, nevěřit, je to prostě evidentní, že tady je něco jiného. A tady tohleto přijetí vědomí je velmi důležité, abychom konečně to naše bytí znovu mohlo začít dýchat a znovu nacházet tu svoji multidimenzionalitu. Je to ten přechod, který lidstvo musí udělat. A když toto udělá, tak znovu otevřeme brány planety, která není jenom ve vesmíru, lidstvo, jenom lidské bytosti, tak nejsme jedini ve vesmíru. Toto otevření konečně vlastně vezme Zemi, aby konečně mohla mít i kontakty, vědomé kontakty s jinými bratry ve vesmíru. Toto je opravdu velmi důležitý bod a čím víc my budeme vlastně nechtít se spojit s tou smrtí, usmířit se, tak tím víc budeme mít situaci, které nás budou postrkovat pro to, abychom se do tohoto vědomí dostali. A tento vír je opravdu evidentní záležitost. A navíc, co se děje? Že vstupujeme a procházíme astrálním světem. A jak jsem říkala, astrální svět je svět, kterým přecházíme, když zemřeme. V tomto astrálním světě pro ty, kteří už viděli některá má videa, tak charakteristikou to je, když se konfrontujeme sami se sebou. Takže v tomto období všechny naše strachy, všechna naše astrálnost je přehnaná, je velmi amplifikovaná. Právě proto, aby to bylo viděno a opuštěno. A jaká je emoce, kterou můžeme vnímat nejvíc v astrálu? Právě strach ze smrti. Protože možná poprvé v naší historii, kdy jsme v astrálním světě jako živí. Toto je. Je samozřejmé, že naše těla, naše jemnohmotná inteligence tento astrál vnímá, ale i chybí nám vzduch. Je tam ten strach, jako co se děje, kde jsem.
Takže už se konfrontovat s tématem smrti je něco, co vás vyzývám, abyste udělali, prostě skočili do toho. A v tomto všem, co tedy můžeme udělat, abychom pomohli? Už to nebýt proti smrti a proti utrpení. Protože často máme tendenci pomáhat, jako v víře lásky, tak my vlastně chceme pomoct, abychom tu bolest odebrali. Takže posíláme světlo, aby se ta osoba uzdravila. Protože my ještě pořád dáváme propojení zla k utrpení. Utrpení je zlo, tak my musíme jít jenom ke světlu, jenom ke zdraví, jenom k radosti. A pořád vlastně napájíme ego, což je dualita. Takže když chceme pomoct někomu jinému, tak už to nejsme my, kdo pomáhá. To já zmizí. Staneme se pouze kanálem, kde proč některé osobě není dobře nebo je nemocná. Nemoc se rodí, existuje v okamžiku, kdy nejsme srovnáni se zdrojem, což je harmonie. Když začneme se vzdalovat od zdroje, tak začneme vstupovat do zákonu disharmonie. A to vytváří utrpení a nemoc a bolest. Takže co udělám, když chci pomoct někomu? Zeptám se a propojím se s energií zdroje k matce, požádám ji nebo ji vyzvu, aby prostřednictvím mě prošla jako proud vody, která prochází kohoutkem, takže otevřu kohoutek, nechám, aby ten proud života procházel prostřednictvím mě a pošlu tuto energii, která je všechno, harmonie, láska, je to dokonalost, té osobě. Aby ta osoba se mohla znovu srovnat s touto harmonií, naladit na tu harmonii. Buď jí tato harmonie přinese k vyléčení, anebo jí tato harmonie přivede k vyřešení animických problémů, anebo jí přivede k tomu, aby odešla v míru. Ale nejsem to já, kdy svým egem, svou myslí a lítostí, pocitem viny, utrpením budu žádat, prosím tě, živote, zachraň tu osobu. To nemůžu. Jo, rozumíš. Samozřejmě, protože tam, kde je ta tendence, velmi často se vlastně s tím druhým jakoby ho prožívat za něj, kdy je daleko v izolaci, tak máme i tendenci snažit se zaslat všechno to, co může být zcela určitě krásné, dobré a dostane to vlastně víc tu formu z té mé personality, ne z toho kanálu, z toho kohoutku, jak se říkala, té energie. Takže já jako Julia pošlu léčení, světlo, ale ta personalita, když to udělá, ale neudělá to ten zdroj, který je podstatně moudřejší a ví lépe, co je pro tu duši, která právě teď trpí, nejlepší. A tento zdroj je moudřejší než my a personalita. My vidíme personalitu. A podle personality to utrpení prostě není v pořádku. Kdežto to utrpení jsou ty ruce, které vytlačují z nás to nejlepší z té osoby. Takže můžeme poslat světlo, to je v pořádku, poslat tuhletu energii prostřednictvím nás, ale chci i uklidnit, protože je nás mnoho, kteří těmto lidem pomáhají, jak za života, tak potom po životě v jiných dimenzích, protože tam jsem teď často v průběhu těchto dní i v průběhu dne, kdy musím zavřít oči, přijde okamžik, kdy se musím soustředit, musím přestat dělat to, co dělám a nacházím se v nemocničních chodbách, které neznám a pomáhám lidem. A nejsem jediná. Je více lidí, které jsou inkarnované, které jsou tam tím svým světelným a energetickým tělem, kdy tam přináší
vaši svoji službu. Takže tyto lidé, ať už to dělají vědomě nebo ne, tak to není důležité. Ono stačí, abychom jenom vyjádřili svoji vůli, že chceme být vlastně ve službě, abychom té osobě pomohli a naše duše tam půjde. Pokud my si toho jsme vědomi nebo ne, opravdu to není důležité. Abychom toho byli si vědomi, stačí jen to ticho. Být v tichu, v mysli, v emocích a být v tom soustředění, tak tím víc se nám podaří vyvíjet to vědomí. A pak už jsme vědomí, že jdeme k té osobě. Ale ono stačí důvěřovat, že ta vaše vyšší část ví, co potřebujete, že potřebujete jít pozdravit nějakou osobu a podpořit ji, tak vaše duše tam jde. Ať už jsou v životě nebo potom, protože koho my jdeme navštívit? Tu energetickou protičást té osoby. A ta je mimo fyzické tělo. Takže to mimo fyzično můžeme najít i po té fyzické smrti. A to, co děláme, je podpořit tyto lidi, pohladit je, obejmout je, protože jim chybí vlastně cit. Takže můžeme říct, že tento kruh se může uzavřít jiným způsobem než tím klasickým pohřebním rituálem, který v tento okamžik nelze dělat. Takže rituál pohřební je velmi důležitý, protože dovoluje duši, aby uzavřela tu svoji inkarnaci a aby pochopila, že už není fyzické tělo. A ona sama musí udělat smutek, opuštění té dimenze, všechno to, co vybudovala, toho, koho milovala, své tělo, svoji rodinu. Takže je to období velmi důležité, první 3 dny po smrti, aby bylo dovoleno odpojit se od této pozemské dimenze. A samozřejmě, že když chybí tento pohřební obřad, tak něco chybí, ale to, co zase je hezké v toto období, a jsem za to opravdu velmi, velmi vděčná za krásu života, protože je tam posvátnost, kterou jsem nikdy neviděla při doprovodu těch osob, které odchází, tak jak je v tuto dobu. Je tam obrovská podpora, veliká, která dovoluje vlastně kompenzovat to, co chybí na té fyzické úrovni. Takže ve skutečnosti tito lidé, nemyslím si, že by jim něco chybělo. Protože je tam opravdu tolik toho dalšího, té posvátnosti, krásy, respektu, delikátnosti, ticho. Pracuje se v absolutním tichu. Nikdo nemluví. Mě to překvapilo. My všichni víme, co máme dělat, kam dát ruce, komu pomoct, aniž by bylo potřeba komunikovat. Všichni jsme spojení, jako bychom byli opravdu jedna ruka v tichosti. A tohle dává vlastně i takovou naději jako pro ty lidi, kteří přišli v tyto dny o své příbuzné, o své přátele, kdy nemohli být společně s nimi a udělat vlastně všechny ty praktiky, které se dělají po smrti a mohou teď najít možná i tady ten přechod, který vlastně děláme v astrálu, tak dojít, jako je tam jednodušší komunikace s nimi. V toto období skutečně je velmi jednodušší dostat se do kontaktu se vším, co je mnohmotné, protože s mrtvými, s průvodci, se všemi. Takže i skočme do této zkušenosti, protože dokud zůstaneme lpět, protože to lpění v nás je velmi silné podle té logické linie, tak v tomto okamžiku prostě přijmou, že to tak nemůže být, takže dát si tu možnost zakusit nebo vyzkoušet tady tyto nové dimenze. A není potřeba mít možná jako narodit se s těmito zvláštními dary. Takže tyto dary, to nejsou dary. Mně se nelíbí, když mi řeknou, ty máš ty dary. Protože jsou to svaly, schopnosti, ruce, nohy, které máme všichni na té jemnohmotné úrovni. Všichni máme jemnohmotná těla. Ono stačí jenom tomu dávat větší pozornost. A proto je potřeba být více jemní, více tiší, více vystředění. Takže i my to můžeme vyzkoušet, tady tyhle ty dimenze.
a dokázat najít propojení s našimi drahými, kteří nás opustili nebo nás opouští v tyto dny. Zcela určitě. Nejsou osoby, které jsou vyvolené, kterým darujeme dar, že budou mít schopnost být prostředníky nebo tak. Tak to není. Všichni máme nohy, oči, slovo, ruce. A to stejné i na té jemnohmotné úrovni. Máme všichni stejné nástroje. Samozřejmě, že je potřeba je trénovat. A abychom je trénovali, tak to není jenom jít do tělocvičny. Je to disciplína vnitřní, neustála, že jsme propojeni s tím, co je nejkrásnější tady v tomto světě. Není to jenom být, dělat hezké věci, ale být tím. A tam toho je fakt hodně, protože velký problém duchovního světa je mít na sobě masku duchovní osoby. Ta duchovní maska například je, jsem vegetarián, stále se usmívám, nehodnotím, medituju, dělám jogu. Že, jo, pozitivní věci. Takže tady já to trošku, to samé je vlastně, jsem církevní, takže nejsem lakomý, nehromadím peníze, jsou tam určité jako archetypy, by se dalo říct, osob duchovních nebo náboženských a toto vytváří masku. Protože co děláme? My se staneme navenek těmito věcmi, ale aniž bychom změnili vnitřní vibrace, aniž bychom v sobě hostili více kristickou energii, abychom dovolili, abychom byli oplodněni. Takže my můžeme dělat krásné věci, ale pokud máme stále tu masku, která je dělá a ta esence se nezmění, tak to nefunguje. Takže je to disciplína vnitřní, která je neustálá, shodit ty masky. Já občas to říkám, teď tady jenom dám takovou vsuvku, že jako dívka jsem měla obrovské bolesti při menstruaci, prostě bolelo mě břicho. A věděla jsem, že fyzická bolest mi chce něco říct. Na úrovni menstruace je, že jsem nebyla v linii v tou svou ženskosti. Říkám, kde nejsem v linii v mojí ženskosti. Bylo mi 13, byla jsem hezoučka, všechno tak jako kde jako nejsem srovnaná se svou ženskostí. Tak jsem si řekla, tak jestliže tvé tělo ti říká něco jiného, znamená to, že to, co si myslíš, tak je jenom iluze, je to falešný, není to pravda. Že ty si myslíš, že jsi hodná, tak si to myslíš, ale není řečeno, že to je. Je to tvoje maska, kterou vlastně ty tady předvádíš. Ale kdo jsi ve skutečnosti? Ostříhala jsem si vlasy na kraťoučko. Prostě opravdu jsem se ostříhala úplně na kraťoučko. Vyhodila jsem všechny ženské šaty, co jsem měla. Buď jsem nosila jako široké svetry a kalhoty a řekla jsem, tak a teď mě ukážeš, jaká je tvoje ženskost. Kde je? A zjistila jsem, že moje ženskost je jenom na venek. Ale uvnitř jsem měla ještě mužské postoje. Jakože musím svým rodičům něco dokázat, že musím získat kluka. Takže jsem byla v mužských pozicích energetických. Říkala jsem ty věci hezké, ale s energií mužskou. Jo, jestli to dokážu vysvětlit. Jo, takže znovu umřít to, co si myslíme, že jsme. Prostě udělat tabula rasa. No tak nejsme milí, no a tak nejsme dobří. Důležité je být spojení s tím, kým jsme. My nemusíme být žádný guru, žádný světelný bytosti. Všichni musí být indagoví, křišťáloví. A když nejsou, tak jsou to, co, hovna? Toto vůbec není pravda. Není to pravda. My jsme to, co jsme. A už to, uvědomit si tohle je vyzařování obrovského světla, protože skutečně ukazujeme, že se milujeme a navyšuje se náš vnitřní oheň.
A tam je ta schopnost, která začne přicházet, protože už tam pak nejsou ty masky, které vlastně zacpávají toho, kdo tam uvnitř opravdu je. V okamžiku, kdy uděláme prázdno, jsme nazí a přijmeme svoji nahost, tak tam začneme poslouchat. Tam začneme vidět. A uzavřeme kruh vlastně, abychom uzavřeli tento rozhovor, tak tímto se zvednou ty vnitřní vibrace. A toto je další velká otázka, která přišla. Jak to mám udělat? A není to ani tak o tom něco dělat, ale v tom všem, co jsi řekla, ale v tom nic nedělat. Je to v tom nedělat, v tom vyslit se. My jsme přesvědčeni, že musíme získat nějaký stav vyššího bytí, ale my už ho máme. My jsme vyšší stav, my jsme světlo, my jsme byli světlem stvořeni. Takže se musíme vyslít z těch obalů, které nás přesvědčují o tom, že to nejsme. A můj osobní apelování v této společnosti zcela určitě to není oddálit ty, kteří si myslíme, že nemají vibrace vyšší. Není to jako oddalovat od sebe ty, kteří mají strach. My v to věříme silně a chceme to přenášet, co nejvíce to jde. Protože pro nás pak jsme vlastně v té dualitě, kdy vidíme, že je tam ten dobrý, hodný a pak je tam ten zlý, špatný. Takže chyba, kterou děláme jako lidstvo, podle mě, je, že myslet si, že ta naše pravda je jediná pravda. Takže vstupujeme do protikladu s pravdou toho druhého, se stavem bytí toho druhého. Ve skutečnosti je to, jako bychom byli hodně mnoho pravd, hodně dílečků pucle a moje pravda je pravda. Tvoje pravda je pravda, ale absolutní pravda stojí v tom našem spojení. Takže není nikdo, kdo je špatný. Nikdo. Každý přináší svoji esenciální barvu existence. Každý z nás je jedinečný. Ne, že kapky jsou všechny stejné. Po každé prostě ten tvůrce má fantazii. Po každé vytvoří různé věci. Každý z nás přináší jednu z těch kapek a jsme všichni nezbytně nutní. A je v tom našem spojení ta skutečná pravda. A toto je ta skutečná pravda. Vidět, když v tom druhém nevidíme pravdu, tak je to v našem pohledu, kde je ten problém, ne v tom druhém. My jsme ti, kteří nemají ten stupeň lásky, abychom viděli pravdu, která je v tom druhém, abychom viděli, že život je ten člověk proti nám. Tohle je opravdu velmi krásné, tahle ta zpráva na závěr tohoto rozhovoru. Takže já bych řekla, že jsem uzavřela ty otázky, které přišly, které nám tady byly zaslány. Já jsem vlastně součástí tvého týmu. Takže tady máme pár technických záležitostí, že lidé samozřejmě mohou nám psát na info@chantaldejean, aby věděli, kdy budeme mít nová data nových seminářů, kdy znovu začneme. A řekla bych, že teďka jsme se vyživili v tomto okamžiku tím, co je vlastně tvůj úhel pohledu, a zcela určitě i úhel pohledu velmi široký nebo rozšířenější je velmi důležitý proto, abychom dokázali vidět věci i z jiného úhlu pohledu, nejen z úhlu pohledu těch pěti smyslů, které máme.
kdy nemůžeme vyjádřit vlastně to, kdy nedokážeme být v těch frekvencích a jsme pak ve strachu, který v určitém směru je potřeba překonat, je to vlastně i evoluce. My teďka vlastně budeme, rodíme novou část sebe samé a země rodí novou část sebe samé. A je velmi důležité podle mě zůstat centrovaní na ten vnitřní svět, který se vytváří. A to je to, co je potřeba udělat. Takže vás velmi zdravím, velmi děkuji. Doufám, že jsem odpověděla na vše, co bylo potřeba. Ciao.